No a teď se můžeme podívat asi na moment, který ti způsobil příjemný víkend, a to je branka ano. Lubomíra Tupty v dresu Slovanu Liberec, který rozhodl právě tímhle s tím momentem utkání s Hradcem Králové. Opět tak jakoby naprosto skvělý a suverénní zakončení. Tohle co nějak cvičíte v Liberci, mám pocit. No, já teda s nima tam necvičím, jo, já se věnuji. Oni teda. Jako jiný, no, že to takhle cvičíte v Liberci. No. Cvičíte, já myslím, tak dobře. No, ano, je to tak. Asi to trénuju, já myslím, že jako už jenom to, že jsem říkal, já už jsem tady zmínil, už jenom moje návštěva tady v Tiki Taka znamená, že asi Slovan Liberec jde nahoru, protože kdyby mě pozvali na začátku sezóny, nevím, jak bych se tady tvářil, jestli bych vůbec něco říkal, jestli bych se i usmál. Mě to samozřejmě těší, ač já jsem teda trenéra Pavla Hovtycha měl rád, tak za Lubomíra Kozla to jde herně nahoru. Teo se nechal slyšet, že ten fotbal i baví, což myslím, že je strašně důležitý. Jo. A po této ose Teo, Jusuf, Christian, Frídek, Tupta, myslím, že to byla hezká akce fotbalová. Co je tak jako z toho tvýho pohledu největší změna, kterou udělal Luboš Kozel v Liberci? Podle mě prostě tím, že přišel, tím, že si řekl o 4 hráče navíc, což si myslím, že asi se Pavlovi nepovedlo začátkem sezóny u pana majitele, tak prostě ty posily jsou znát a myslím si, že se snaží s nima hrát kombinační fotbal po zemi, dostat se i z prekérních situací, nějak řekl bych vykombinovat to. A každým zápasem ten tým jde nahoru a myslím si, že první půle proti Hradci byla jako koukatelná natolik, že mi se zdálo, že hrajou fakt pěkný fotbal. No. V té druhé půlce samozřejmě už to bylo složitější, ale ta první půle, ta byla super. Ještě jeden příběh člověk sleduje, a to je to předávání, což je asi pro generaci 40-tníků běžný, že si pamatuje, jak ty tatínky, tak teď vidí rodiče, je to samozřejmě i případ tvého syna a tebe, ale jak ty se díváš na ten vývoj Christiana Frídka a jak on najednou se stává skutečně klíčovou postavou u Luboše Kozla? No tak on patří k ročníkům o trošku starším, než jsou moji kluci, takže samozřejmě už ho vnímám nějakou dobu v těch... On je Martin Frídek, je o něco starší, že? Ode mě, ano, to je jasný. Takže to tak nějak vychází. Takže jsem ho vnímal už tenkrát, když byl v těch mládežnických týmech Sparty. Myslím si, že si prošel tou klasikou, jo? Že ty kluci, který nějaký ten talent mají, tak se i tady těžko prosazují do spirátské kategorie a prošel si různým hostováním, no, kde načerpal samozřejmě nějakou tu sílu, která vypadá, že ji nemá, ale určitě díval jsem se minule snad za poločas 7 kilometrů naběhal, takže on je fyzicky výborně připravený, což samozřejmě taky rozhoduje. A teď si myslím, že po takové té černé práci v těch různých týmech na těch hostováních se konečně usazuje. No a myslím si, že postupem času ukazuje, že v něm něco je, což se samozřejmě v té mládeži ukazovalo, ale on mládež a dospělý fotbal je celé něco jiného. Jo. A myslím si, že teďka se etabloval do té základní sestavy Luboš Kozel díky tomu, že byl trenérem mládežnických týmů, národních týmů v mládeži, tak ho určitě taky zná, takže je to zrovna trenér, který mu dal tu šanci a myslím si, že se postupně mu to vrací a že má výkonnost zajímavou. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.